zvláštní je, že to tvoje svědectví pro někoho může být malý, ale to je velký svědectví. Amen. A já vždycky říkám jednu věc, když nevíš, tak řekni, Bože, jestli si dej si mě poznat. Amen. Zvláštní je, že jsem měl tady, vlastně jsem nevěděl ani co. Já mám tady otevřený Galackým 5. kapitolu 13. verš. A vlastně to, co se tím mluvil, tak se tady píše hned v první větě. Opravdu to je vedený absolutně Bohem, protože to vůbec nebylo připravené. Vy jste byli povoláni ke svobodě, bratři, ale jen nemějte svobodu za příležitost prosazování sebe, ale služte v lásce jedním druhým. Protože tím naplníte zákon. Sledujte jednu věc, já to je moc důležitý. Tak jak přišlo jednoduchý tohleto velký svědectví, tak jednoduchý je i tohle. Naplnění zákona totiž je láska. Ne, takže to budeš to dělat takhle, protože takhle to není správný, takhle to tam a můžeme to každý poučovat od druhého. Ale láska je tím pravým pohledem všem. Amen. Láďa Surmaj, který tady není teď, tady hrál s náma, chodil a mnozí říkali, není pokřtěný, hraje a furt hraje a není pokřtěný, jak to a všude to musí to být podle řádu, musí to být řád. Víte, co ho změnilo? Láska a chování k němu. Že ho nikdo neodsuzuje. Že není kompetentní před Bohem. Protože nikdo, ani jeden z nás, nemůže stát směle před Bohem a říct, já jsem hoden. Jenom krev Ježíše nás mývá. A my jsme jeho učedníci. A jestliže ta láska byla větší než nějaký předpisy, který ustanovuje církev, ale ne Boží slovo. Potom ta láska změní toho člověka a přijde k Bohu. Amen. Láďa mi řekl jednu věc. Já vidím na vás Ježíše. To byl jeden z důvodů. Tohle to započání už bylo od Petra Pokolského, kdy vlastně on jezdil a staral se a vyšvih nebo furt se staral, je to několik let, co Petr tady kázal to svědectví. A teď tyto ovoce, vlastně těch snah toho, té práce, že někdo přišel, někdo řekl o Bohu. Je to práce ne toho, kdo zrovna kstí, ale práce už byla zase tak, už mnoho let dozadu. A tak chci říct, že vy máte šanci, dokud jste tady na zemi, mluvit s těma lidma okolo vás. A když i vám se nezdá, že to je moc, jakoby, že to je málo, když mu řeknete o Bohu, když mu řeknete větu, že Bůh je má rád, i to můžete zasadit, co někdo sklidí po vás, někdy třeba zároveň uzadnout. Já řeknu jeden takový příklad, kdy, co se nám stalo, když jsme byli na ulici v Nymburku a chodili jsme se modlit za lidi, byli jsme skupinka, jak jste to viděli na videu, jak jsme pouštili ty fotky, a teď jsme se modlili za jednoho kluka a nemohl došlápnout na koleno a on byl uzdravený. Ale my jsme to nevěděli, že byl uzdravený v tu chvíli. Protože my jsme se modlili a popřáli jsme mu, řekli jsme mu Bohu a šli jsme jako, protože on šel a zkoušel, ale furt jako by to nebylo úplně ono. A my jsme odešli a kázali jsme zase všude a za rok mi přišla SMSka na YouTube, protože tam dáváme videa, tak prostě na YouTube, na to video přišlo ahoj, ty si mě asi nepamatuješ, ale já jsem z toho Nymburka, co jsem se modlil za koleno. To koleno bylo za 5 minut okamžitě uzdravě. Od té doby jsem hledal církev a chodím do církve tam, kde nevím, jakoby, že chodí, protože on se pak odstěhoval, takže chodí prostě do církve. A je to něco, co vy nevíte. Vy jenom potkáte někoho, vy se modlíte a jdete, nic nebylo uzdravený viditelně, nic jakoby, v ten moment tam nic nebylo, ale za 5 minut to odešlo a on pocítil sám na sobě dotyk Boží. A ten dotyk Boží každý pocítí sám zvláštně nějakým způsobem. Jako Bohdan řekl jednu věc, na kterou bych chtěl navázat dneska, protože krev Ježíše se prolila a Bohdan řekl, tohle mi stačí. Kolik z nás lidí, křesťanů, hledají uzdravení, hledají svobodu, hledají neustále něco od Boha.
A když nepomůže Bůh, tak ve svém srdci přijde pochybnost, jestli vůbec Bůh existuje a jestli vůbec je Bůh. Když se nedaří mě, když to nemám, to, co chci, tak je vlastně Bůh. To je to, co Bohdan o čem mluvil. Je vlastně Bůh a přichází ta myšlenka, protože ďábel chce, aby vám dal tuhle myšlenku, aby vás odloudil od Boha. Protože ne každá myšlenka je vaše myšlenka. Víte, že za den, v tom dnu, máte několik myšlenek, který se vám honí hlavou. Ale ne každá myšlenka jste vy. Protože ta myšlenka může přijít od toho druhého. A chce, abyste byli pokoušení, abyste jednali podle té myšlenky. Satan na vás nemůže, ďábel na vás nemůže. Jedině tehdy, když mu dáte přístup ve vašem srdci vy tím, že konáte podle té myšlenky, která přijde. Například, když vás někdo uhodí, už jsme se o tom několik nebavili, v těle vystane to, že mu chceš uhodit tak, že ho chceš uhodit taky. Hned automaticky. A to je to pokušení, na který ďábel čeká. Udělej to. No tak udělej to. On tě nevlastní, ale říká ti, co máš dělat. A ten člověk, pokud podle toho jedná, tak jedná podle toho, co chce ďábel, ne podle toho, co chce Bůh. Amen. Když já jsem přišel k Bohu a chodil jsem na diskotéky a bavil jsem se a tam jsem to zelenou a takovýhle, rozumíte mi? A chodil, jo, a někdo mi řekl o Bohu, říkám, hele, rozumím tě, jo, jasně, jako Bůh, jo, to. A já to nebudu rozumět, už jsem to říkal, ale Bohdan řekl, že se ho dotkl Bůh nějakým způsobem. Ale mě se dotkl Bůh úplně taky jiným způsobem, tím, že jsem v hlavě, to jsem nikdy v životě nepocítil jenom jednou jedinkrát, a to jsem v celém, byli jste v tunelu nikdy, slyšel jste hlas, jak se vozila z toho tunelu. A v mém těle přišlo slovo Bůh. Bůh. Ale když přijde jakoby nějaký slovo od Boha, tak to tělo reaguje. To samé, když se modlíte a spadnete, reaguje to tělo. To tělo nějakým způsobem reaguje. Tak jak když pustíte muziku na hlas a najednou to začne dunit. Jo, duní to. Prostě to, tam jsou nějaké reakce. A v tu chvíli, jo, rozumíte mi, když máte myšlenku Bůh, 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 to nic není. Ale když vám to dá Bůh a ozve se to jako ozvena ve vašem vlastně bytí, tak najednou vůbec nevíte, co se s váma děje. Vůbec ne. A tamhle jsme se bavili, jako kolikrát jsme se smáli a říkáte, jo, jestli to je tam, jestli to je dobrý nebo ne. Já jsem se smál, jako kdybych hulil tu marihuanu. Ale jako tvrdě, asi jako třeba hodinu, protože já jsem se smál asi celý den. A byl jsem tak, že jsem se smál, že jsem se podíval z okna a děkoval jsem Bohu za to, že mě našel, děkoval jsem za Lucinku a děkoval jsem Bohu ve svém srdci, nikdo mě neslyšel. A v tu chvíli, jak jsem mluvil s Bohem ve svém srdci, jsem začal brečet. Fyzicky, reálně. A ty, co byli se mnou, si mysleli, co se děje, vůbec nechápali, protože venku to nechápou. Takže chci říct jednu věc, když se tě dotkne Bůh, on se tě chce dotknout, každýho z nás. Ale tvoje srdce musí být pro něj. Ty chceš v srdci a musíš myslet v srdci vážně, že chceš Boha pocítit, že chceš ho zažít, že chceš, aby byl tvým pánem a spasitelem. A upřímně, buďte církev ta, která zvedá ruku, chválí Boha v dobrým i ve zlým. Jestli máš nemoc, nenech se odradit to, že ďábel přichází a říká, vidíš, kdyby byl Bůh, jsi zdravá, jsi zdravej, kdyby byl Bůh. Tohle je taktika, která je od té doby, která prostě, když lidi zřešili, jako první lidi. Nenechte se tou myšlenkou, jako had v trávě, nechat chytit. Ale buďte ty, kteří jdou a kteří nejdou jenom do církve v neděli, kteří tam sedí a řeknou, jo, jdu do církve, já jsem věřící. Buďte ty, kdo žijou každý den s Bohem. Amen. Nikdy není pozdě začít teď. Jestliže někdo odpadnul, někdo cítí, že prostě je to daleko, cítí v srdci, i já mám takový chvilky. Každý, prostě jde to na tebe, nějakým způsobem to útočí. Ale furt jsme tady jako bojovníci pro Boha. Furt jsme tady ty, který Bůh má jedině tebe, tam, kde jsi ty. A nikoho jiného se nemůže použít, ale jenom tebe. Amen. A on chce, aby ty jsi byla pro něj, ale tou pětinkou. Ty, aby jsi byl tím mečem. Ty, aby jsi prostě byla tam, kde je ta vůně. A ty voníš Kristem. A ty, aby jsi mluvil slovo. Aby jsi uřízl
tam ty nepřítele, který se tam snaží dostat. Jako v podobě myšlenky. Ale Bůh je živý Bůh. Ale my lidi neposloucháme Boha. Proto krev Ježíše, kdo věří? Kdo věří, protože jsou Velikonoce, že jo, nebo budou, že krev Ježíše prolila se za vaše hříchy. Kdo tomu věří? A prolila se, kdo věříte tomu, že se prolila, už se to stalo, je to čas přítomný, nebo minulý přítomný i budoucí, kdo tomu věří? I budoucí. Takže když je zřešíš, máš to odpuštěný? Máš to odpuštěný už teď, když zřešíš zítra? Amen? Máš to odpuštěný. Ale nemějte tu záminku za svobodu, z prosazování svého těla. Amen? Už jste svobodní. Už vás nikdo nemůže dostat do otroctví tím, že vám ukazuje, co dělá špatně. Hele, já jsem, když jsem uvěřil, jak říkal Bohdan, tak ze začátku jsem byl takový jako, ty já znám to slovo, a ten to říká blbě, tak teď mu to teda nasolím, teď jsem psal na tom Facebooku a teď ti ukážu teda, jak to teda je. A i kdybys měl pravdu, a máš pravdu, bez lásky, nejsi nic. Amen? Bůh mi říká, já tohle nechci. Já nechci, aby ty si použil slovo, aby si byl ty druhý. Já chci, aby ty jsi se stal tou láskou. Protože lidi toho nakecají hodně. Lidi říká Bůh ve svém slově, že srdcem jsou daleko, ústama se přibližujou. Této ženu do círku, já chválím tě oče, aleluja. A pak jdeš domů a přijde tě první zkouška. Manžel ti řekne uvaž polívku a ty říkáš, já to nemám čas. Amen? Jo? A manželka ti řekne, hele, kdybys mi neskoušel, ne? co ty na to? Hele, přijde, nechci mi na to, co mám dělat. Co? Jak to je? Pojďme zemřít a pojďme brát to prádlo, i když se ti nechce, žena, pojďme brát to prádlo, i když si někdy si říkáš, a zase tady musím brát špinavý prádlo, po těch dětech smrdí, to jako pes, ten manžel zase byl bohý, kde to smrdí? Místo toho, vemte to prádlo a řekni děkuji ti Bože za rodinu, kterou mám, děkuji ti za děti, které mám, děkuji ti za manžele, který mám a hoď to tam a raduj se a zpívej Bohu, protože ve tvých chválách přebývá Bůh, haleluja! V tom, že ty chválíš Boha a neustále zapomínáš na sebe, ale chválíš Jeho, v tom je ta, no, tom je to tajemství, protože ve chválách přebývá Bůh, amen. Když cvičíš, můžeš dělat všechno. Amen, haleluja, ty jsi tak dobrý, amen, amen, že mě měníš, já můžu být posilovat, já jsem šel do posilovny, měl jsem tričko, měl jsem, koupil jsem se jako, od Ježíše, víte, co tam byl, a teď jeden mi říká, tady tu máš dobrý, tu máš nějaký svat, a říkám, jo, Ježíš, haleluja, všude, kde jste, vás to nemůže zastavit, všude, kde jste, a děláte, co děláte, ukazujte na Boha. Když manžel říká, jako manželka mu něco řekne a manžel si myslí, že to je pokoření, že to je pyšný, že manželka mu něco řekne, aby to udělal, tak jako sválně to neudělá. Co, chlapi? Sválně to nebudu dělat, proč bych to měl dělat, když to má udělat? A furt nějaký boje, co? A bojujeme sami ze sebou. A potom jakoby zjistíme, že bojujeme ten nesprávný boj víry. Protože nebojeme boj víry, ale boj nevíry se svojí manželkou. Koukáme na ní, dneska jí to neslyší, dneska by si měl vzít tamto, nebo si máme výstřih, tak proč si budeš výstřih, kam jdeš zase, jako by, kdo tam bude, jaký chlap tam bude, co? Známe to, ne? Co? Nebo ne? Všichni jsme to prošli. Ale musíme zemřít tomu, protože už nežijeme my, ale Kristus nás, ta náděj, strach z násilí a bytí, který má, zmizne jedině láskou Krista Ježíše. Amen? Přichází mi věci, které vidím. Ale Kristus přišel, aby to vzal. I takovýhle lidi hledám. Bůh nehledá ty, který jsou dokonalí. Bůh hledá ty, který nejsou dokonalí. Aby je mohl udělat dokonalý. Amen?
Takže se nebojte mluvit venku s bezdomovcema, nebojte se mluvit venku s těma, kdo tenhle ten svět je odmítají. Já ti něco povím a já se za tím stojím. Rumové, kteří byli vždycky odmítaní, v této církvi porostou takovým způsobem, že oni budou příkladem pro všechny lidi venku. Amen. Haleluja. Tak to bude. Když se budou držet Krista, když půjdou ruku v ruce s ním, když půjdeme v jednotě a v lásce, když to nebude ten, jak to vidím, jakoby klasický Rom, který vidím tamhle někde u Penny Marketu, že vyleze z auta a hej, hej, všichni to hodně ví, jako celý krám vyleze, co a dělá ostudu. Ne, my budeme ty, který vylezou a někdo bude na tebe koukat, ale bude koukat nějakým jiným způsobem, nebude vědět jakým, protože ty neseš Krista. Amen. Když staneš ráno, podíváš se do zrcadla, řekneš tak, dneska se někoho dotknu v jméně Ježíš. Dneska někdo bude uzdravený. Haleluja. Dneska někomu řeknu evangelium. Amen. Haleluja. Dneska ti to slyším. Co? Ne ty, ale Kristus ve mně, ty náděj slávy. Ježíš totiž je tím zrcadlem Božího slova. Když koukáš a čteš Boží slovo, koukáš na obraz Ježíše a ten se proměňuje. Ty pak jdeš, nedokážeš, nemůžeš dokázat, o čem tady mluvit, dokud ty nebudeš mít srdce, tak jako Boha, tak jako my, a tak jako ty, když přijdeš Bohu a řekneš, Bože, chci tě poznat. Když nebudeš mít srdce pro Boha, ale budeš jenom chodit na oko do církve, tak radši nechod do církve. Protože nemůžeš se měnit, nemůže tě měnit, nemáš důvěru. Musíš mít důvěru v toho, kdo tě vede. K toho, kdo tě vede tady, nebojte se. Vede v nás Bůh, všechny nás vede Bůh. On je ten jediný náš, kdo nás vede. Ale jak byli apoštolové a apoštol psal Pavel, berte si ze mě příklad, tak já i my, který vás vedou, berte si příklad z toho, z ovoce, který vidíte tady na zemi. Haleluja. Ale vždycky vás bude Bůh, vždycky bude Bůh jediný, a to je Ježíš Kristus. Bůh je Otec. Amen. Duch svatý byl nám dán, aby nás proměňoval den co den. Vemte si, hele, já vždycky, když někam jel, teď já na sebe něco prásknu, no. Vždycky, když někam jedu, nějakou cestu nebo prostě někam, tak chci, aby jel někdo se mnou. Samozřejmě, kde je jako v té společnosti, jo. A vždycky, jedeš se mnou, co? Ty ne? Tak jo, tak bylo, jo, ty jedeš, no tak super. A nechci být sám, jako, rozumíš mi? A teď Duch svatý žije v tobě. A on nechce být sám. On nechce být sám. My musíme jít s Duchem svatým a nic nebude pro nás nemůžet. Když zvedneme ruce a bude pro nás Bůh víc než ta nemoc, kterou prožívám, než ta bolest, kterou prožívám, než to, co se děje, tak já ti něco řeknu. Kdo se toho dožije, nevím, možná nějaký mladší, ale když já jednou, když mě Bůh povolá nahoru, to znamená, když tady umřu na této zemi, já bych chtěl, abyste přišli, ale vy asi možná tam nepřijdete, nebo jo, ale abyste přišli a zvedli ruce a řekli, jo, je tam, haleluja, dobějte moje víry, amen, radujte se, protože radovat Pánu je to dobrý, my nemáme co ztratit, my máme, můžeme jenom žít pro Boha, až tady Peťa Bukovský někdy to, tak já se budu radovat, řeknu, jo, paráda, už tady není, haleluja, haleluja. On ví, jak to myslím. Rozumíte mi? Držte ten boj, buďte boj, my nemáme co ztratit. Smrt je poražená Kristem. Amen. Nebojte se žádná nemoc, pokud Bůh nebude chtít. Pokud bude chtít, aby se tady byla dalších 10 let, tak tady bude a žádná nemoc to nemůže zastavit. Je potřeba důvěřovat jemu. Je potřeba mu důvěřovat. Bože, děkuji ti. Nech je tvoje jméno požehnané v dobrých časech, ale i těžkých časech. Amen. To znamená, že Bůh bude vědět, že si ctíš jeho víc než to, co hledáš pro svůj život. Aleluja. Tak je to moc důležitý, co teď mluvím. Tak je to největší poklad, jaký máme. Můžeš být odpadlej, ale nikdy není pozdě začít teď. Teď začni. Teď běž. Teď to udělej. Teď řekni, Bože, je mi to líto. Je mi líto, co já dělám. Je mi líto, co já udělám mojí manželce. Je mi líto, jak se chovám. Je mi líto. Jestli mi poznal. A Bůh přijde. A přijde. A změním tě. Jenomže my někdy jako kohouti, znáte, viděli jste kohouti zápasy někdy? Co? Kohouti zápasy jako co? Raduška to viděla? Takže, vemte si kohouti zápasy. A teď
My děláme v našich životech ty kohoutí zápasy. Protože naše ego povstává proti egu. A ego jede proti egu. Jenomže, když si budeme vážit Ježíše, tak zjistíme jednu věc, že už to není o tom, o nás, ale to o něm. A aby to slovo, jak říkal, aby to nebylo jak jinde. Ale máš církve, kde máš kostely, plno kostelů a vždycky čtou toto slovo. A čtou ho, je to Boží slovo, je to Bible. Ale Bible říká, že může to být litera, co znamená, že to je mrtvý slovo. Bez ducha, bez žití, bez toho, aniž byste žili. Může to být mrtvý, rozumíte mi, co je mrtvý? Mrtvý nemůže, ty řekneš Boží slovo, ale to slovo, když tam není láska, je mrtvý, akorát voná do toho druhého. Když řekneš, tak, a teď, muž je nadřazený, ty nesmíš dělat tamto, ty nesmíš dělat tamto, a to, ty říkáš Boží slovo nesprávně a používáš ho proti člověku, to je špatně. Kolikrát lidi ani neví, že žena může kázat, protože si myslí, že je žena. A ty už nevidíš ženu, ale ty vidíš Krista, haleluja, to moc lidí to nevidí, protože nevidí duchovně, ale vidí tělesně. Přece když je v tobě Duch Svatý, tak Duch Svatý pobuzuje někoho tu nádobu, aby kázala. Hodně, jenom tímto krát, nevím, proč to říkám, ale s tím skončím. A když Ježíš byl zkříšený? Jo. První, koho potkal, byla? Žena. A ženě řekl? Běž mým apoštolům a řekni jim tu zprávu. Takže žena šla a říkala, hej, viděla jsem Ježíše. Ona kázala apoštolům, že viděla Ježíše. Ježíš nedělá rozdíl mezi ženou a mužem. Nedělejte to ani vy. Pojďme být ta církev, která jde a která nevidí tu ženu, ale vidí Krista. Protože ty máš Krista, protože Kristus vidí tebe jako svý dítě. Amen. Takže nesnižujme ženu a nesnižujme ani muže. Žena má stejný právo jako muž. Amen. Amen. A ještě řeknu jednu věc, která navazuje na to v Korinském a vůbec Pavel píše, že žena, poslouchejte, že žena nemůže má zakázáno mluvit v církvi. Píše to Pavel, píše to v Korinském a píše to ještě jedna kapitola, myslím Timoteus nebo něco takového. A to znamená to, že když jakoby ty si chceš krafat, když to tak řeknu s tou tvojí kamarádkou, tak máš být radši ticho a nechat to být. A nebo když něco mu nerozumíš, tak se doma zeptáš manžela, o čem to vlastně bylo. Ale lidi to vzali zase, církev to vzala opačně, že žena nemá mluvit a nemá kázat, ale tak to není. Takže chci. Abyste věděli, buďte vedený láskou té druhé osobě. Pokud to je snižování, není to láska. Amen. Když Kristus roste a dává tě jako květinku, kouká na tebe, řekne ženu. Já se těším, až tady bude stát Evička a bude kázat Boží slovo. Možná to bude za rok, možná za dva, nevím. Ale bude tady stát a bude kázat Boží slovo. Amen. Takže my neděláme bílý a černý, ne, když uvidíš ducha, když uvidíš ovoce, tak toho člověka se budeš snažit prosazovat, protože víš, že ten růst nedává člověk, ale Bůh. A pokud vím, že tam bude ovoce, tak tady bude stát a bude kázat Boží slovo. Amen? Pojďme postát, pojďme se pomodlit. Amen, haleluja. Drahý Otče, možná nemůžeš tam trošku jenom tu tvojí kytarkou krásně zahrát, nebo zabrnkat. Prosím vás, možná to bude dlouhý, ale trošku stůjte. A když si budete chtít sednout, tak si prostě sedněte. Já furt kladu důraz na tu upřímnost. A kladu důraz na lásku mezi sebou. Proč? Protože v Biblii to je několikrát napsaný a furt ty rozstřižky, je tady i ďábel, který se snaží zasejt právě opak lásky. A já bych chtěl, aby kort mezi Romama i mezi Čechama, mezi vůbec neděláme rozdíly, ale mezi Romama se to šíří velkým způsobem, protože on, ďábel, nechce, aby tenhle ten národ povstal a aby zářil jako Kristus. Proto bych chtěl, aby vy jste byli ty, který budou zářit pro Krista. I Jidáš byl s Ježíšem.
i on tam byl. A když vím, že tady je člověk, který je tady, aby zrazoval církev, není tady, věřím tomu. Ale i když budu vědět, že tady je, já se k němu budu chovat vždycky dobře, stejně tak jako k tobě, úplně stejně. Aby on pocítil tu lásku Ježíše. Amen. Amen. Není to o tom odsuzování. Je to o té lásce jeden k druhému. Když tady byl Darči, manžel, každý říká taky to samý, není pokřtěný, hraje tamto. A já jsem mu řekl jednu věc na konci, když jsem tam přišel za ním. A řekl jsem mu, ty jsi tady vždycky vítaný a vždycky budeš. On stál tady a nikdy nestál. Všimli jste si toho? Je to jenom díky lásce. Prosím vás, nenechte kazit to, co tady je vybudovaný ďáblem. Protože ďábel to může vzít. A i to, co se děje špatně ve vašich rodinách, Bůh to může udělat, ale čeká na nás, až my uděláme nějaký krok. Jestliže jsme nemocní a máme bolest, možná tím musíme projít něčím, aby jsme byli víc jako on. Amen. Amen. Protože Ježíš procházel jenom křížem, jenom bolestma, ale nakonec vyšel jako vítěz. Ale my už jsme vítězové, protože Bůh nám dal vítězství. Takže my jsme víc jak vítězové. Pojďme ale nejvíc milovat Boha, protože potom všechno ostatní nám.